Letiště České Budějovice bude mít už za pár let velký význam pro turistický ruch. Po zahájení ostrého veřejného provozu tady budou vzlétat a přistávat nejen střední, ale i velká letadla. I dnes projevují zájem o letiště letecké společnosti z Holandska, z Německa, z oblasti Ruské federace i z Číny. Ze zástupci cestovních kanceláří usuzuji, že letiště bude jednoznačným přínosem pro Jihočeský kraj a jeho další rozvoj. Díky leteckému spojení budou jižní Čechy dostupnější pro zahraniční turisty. Zámky na Hluboké v Českém Krumlově nebo v Jindřichově Hradci objeví další lidé ze vzdálenějších koutů světa. Co je pro mě zásadní, je v podstatě ten příjezdový cestovní ruch. A tam je to nejenom o té firemní klientele, jak jsem říkal, ale jsou to i větší skupiny, kterým se dají plánovat výlety a plánovat dovolená tak, aby zůstali tady u nás na jihu Čech. Například do Holešovic, na Lipensko nebo Třeboňsko. Od uvedení českobudějovického letiště do ostrého mezinárodního provozu si proto hodně slibují i ředitelé velkých hotelů. Pokud by bylo letiště čistě veřejné, tak počítáme i s tím, že by určitě došlo k nárůstu nejenom turistů, ale i třeba korporátní klientely. Letecké spojení se světem navíc přinese Jihočechům další pracovní příležitosti. Letiště generují vznik nových pracovních míst, a to především v oblasti cestovního ruchu. Ze statistik vyplývá, že na 100 000 obavených cestujících připadá 300 nových pracovních míst. Provoz letiště zároveň ovlivňuje kongresovou turistiku, která zajímá hlavně německé společnosti. Tak je to firemní klientela, pro ty je důležitý zejména čas a náklady na cestování. Z toho hlediska času je zásadní rozdíl, pokud přiletí letadlem a nebo jedou o 2-3 hodiny déle autobusem. Při plánování cest a kongresů se vybírají místa v dosahu letiště. Právě to může být výhoda jihočeského areálu. Některé budějovické hotely se na to už připravují. S tím souvisí naše snaha o výstavbu nového většího konferenčního sálu. Impulzem byl právě rozvoj českobudějovického letiště. Pro Jihočechy je ale lákavá především možnost rychlého a pohodlného cestování na zahraniční dovolenou. Bude možné od nás létat do Středomoří, do běžných dovolenkových destinací, jako jsou Řecké ostrovy, Španělsko, Portugalsko, Rumunsko nebo Bulharsko. Po dokončení terminálu a osazení navigace budou Jihočeši létat na dovolenou přímo z Českých Budějovic. Právě nejrůznější cestovní kanceláře prostřednictvím charterových letů a leteckých společností mohou z poměrně levného jihočeského českobudějovického letiště odbavovat své lety. Ostrého veřejného provozu se na jihočeském letišti dočkáme za 2 nebo nejpozději za 3 roky.